Ty hajsle zlodějská! No počkej ty, parchante jeden! Ještě jednou tě chytím a uvidíš! Závi more, želím trom! Léci lepí more. Buja! Chovám a jdeme kod i ľuli. Co už jen? Kázu, a kráke zem se kerajme. No čali, ty kady, ty, tvoje kady. Želím! Dáme ti čila. Ježíš, má. Kady, kady, no, tvoje. Alohandre, želím! Jednou z něho bude těž velký vajda. Láčo Salas. Ay, que le Roma, Roma, tero de, e pa cuare. Ukažte, mladej. Já vám s tím helfnu. Jo, děkuju. Herrgott, vy v tom vezete rozmontovaný tank, anebo cihly zlata. Ale co vás nemá, to jsou knihy. Má ústa. Nový pan učitel. Jak jste přišel na to, že jsem učitel? Milej zlatej, tady už léta letoucí nikdo knihu neviděl. A kdo je veze, může být jedině kantor. Já jsem nějaký taran. Dudek, Miroslav Dudek. Děkuju. Naschledanou. Tak ať se vám tam líbí. Pojď, Martě, doma! Celé se na to patří! Pojď, Martě! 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 Pojď, Bélalo, Bažalo, počkaj, však ty, uvidíš cirkus, ty uvidíš, fuj, chrapuňa, ty nejde, Bože, no posled, to musíte pan numera počítat zrovna teď. Pane správce, já jsem účetní. Počítám, kolik ty okna budou stát. Pak jim to strhnu z vejplaty. Nenamáhejte se. To je hluchý pořád.
porucha. A nebo přetrhali vedení. Tak to je konec trabachu. Připočtěte si tam výdaje za dva pohřby. Já ho lapněm za krk, ty za nohy! Zadaj, Keren! Vodaj, Rado! Kuna, Rado! Zadaj, Rado! Zadaj, Rado! Rado, Priačen! Hindo, Gáďo! Amen! Pamätám ešte flašu rumu! Hindo, Gáďo! No, a je po revoluci. Pořádnou práci ještě neudělali, ale peníze chtějí. Za co? Bůh ví, odkud přitáhli, nikdo je nechce. A tyhle černý úderníky musím Ausgerechet vyfasovat já. Protože do toho rozflákaného statku byste nikoho jiného nedostal. Každý normální vzal roha, kromě nás dvou. No teď už vlastně tří. Jsme tak akorát do Mariáše. Šunenman, Romane, Šunenman, Romane, Šunenman, Robilano, Kajman, Dekane. Divím se, že jste se vůbec chtěl. Nebo jste se někde někomu nelíbil, co? No, dejme tomu, že jsem tady za odměnu. Protože mám rád přírodu a děti. Líp jste si nemohl vybrat, pane učiteli. A máte tady vůbec školu? Jo, škola tu je pěkná, moc pěkná. Světlá. Hlavně vzdušná. Představ si, učitelský, že tohle kdysi byla normální škola. Já jsem se dával tady,
Za války jste udělali lazaret. Poskytovali tu první pomoc. A spíš poslední. No, ale to tu zase budou žáci. Počkej, učitelské, ale ty děti nikdy do školy nechodili. Pole neorané, pravý ráj pro učitele. No tak, ať ti to vyjde. Andrácká! Ještě jeden Bengál, tak si mě nepřejte. Nebo uvidíte. Zavřu vás, až budete černí. Sakra. Vy už vlastně jste... Co ty tady? Co? Máte něco proti mně? Já jsem učitel, a ne kovboj. Haha, novej pan učitel. Trošku slabej na prsa, ne? Do zdejších podmínek. No, podmínek. Růžový pole, to je moc pěkný jméno, pane strážmistře. Mohlo by tady všecko vonět. Mě vůně nezajímá. Mně stačí, když tady nebude smrad. Jasný. K tajemníku. Pokud jde o krávy a prasata, prosím, tomu rozumím, proto jsem tady. Ale těm divochům, těm nebudu rozumět nikdy. Jsou to občani jako my. Já jako oni určitě nejsem. Pozvi sem vojáky a je pošli pryč. Kam? Do plynu? Jako za války? Helejte se, chlapi, já nevím, kde mě hlava stojí a vy pořád s těma svýma cikánama. A... Jednou se tady usadili, tak se s tím musíme vyrovnat. A prosím tě... Nebude to nic snadného, ale nedá se nic dělat. A co ty? Po tom všem, co jsi viděl a slyšel. Zůstaneš, anebo vezmeš do zaječí? To si můžu vybrat. Teoreticky můžeš, ale já bych tě potřeboval tady. V tom případě zase já potřebuji dát dohromady školu. Lavice, školní pomůcky, vymalovat. Lavice zařídím, ale vymalovat, chlapče, vymalovat si budeš muset sám. To je maličkost. Něco jsme vám přinesli. Děti to chtěli spálit. K jídlu to není. Ale jsou tam hezké obrázky. Mm-hmm. Podle těch obrázků se budete učit. Řekněte rodičům, že zítra začne škola. Já nemám ani tatínka, ani maminku. Může mi koncentráku. No. To jsme na tom vlastně stejně. U koho žiješ? U Vajdy. Kdo je to Vajda? Je, vy to nevíte? Ne. Všichni cigáni mají svého Vajdu. Vůdce. My máme Vajdu Mižigára. Ne.
Dobrý večer. Přišel jsi jako kamarád, nebo jako gaďo? Přišel jsem. Kvůli vašim dětem. Vy jste nerozuměli, pan učitel. Bandy chce vědět, co jste zač. Kamaráda napiť, gaďo dá prácu. To mě nezajímá. Vaše děti musí přijít zítra do školy. A hotovo. Budou se učit číst. Měrok si zuby mlín. Muky nenameleš. Stará cikánská pravda. Reči se nenaješ. Zubu nenapiješ. Ča, debleha, ča. Marna birina. Čabalero má. I marna birina, chavalera romane. Via pane, chavale, via pane, chavale, via pane, romane, via pane, chavale. Hezky zpívají a tančí. Mě to jde na nervy. Moje žena to vydržela poslouchat 3 dny a potom odjela. Já potřebuju lidi na práci, a ne filharmonii. Dnes nastoupil jenom kotlár ke koním, čudeja k prasatům. Do kravína přišli 2 ženský, pár jich bylo na poli, to je všecko. Až začnou děti chodit do školy, třeba se to změní. Chtěl bych mít vaši víru, pane učiteli. Jenomže já už věřil v životě tolikrát, že mi žádná nezbyla. Jedno vám ale musí být. Až budete potřebovat odtud rychle vypadnout, půjčím vám koně. Jestli je ovšem do té doby nesežerou. Vy to myslíte vážně? Jasný. Dneska začínáme. Tak na tohle já si počkám. No jo, to víte, oni se řídí podle slunce. No, dneska je hold zataženo. Tak chcete vyzkoušet mě? Co? Něco jsem ti přivez, učitelskej. U nás to překáželo. Vy jste se oba snad zbláznili. Cikána harmonium. Hele, učedníci jsou tady. Vítám vás, děti. Kde jsou ostatní? Nepřijdou. Vajda zakázal. Ale my jsme utekli. Jak to zakázal? Škola je přece povinná, na to je zákon. Jak vidíte, tak pro ně ty naše zákony ještě neplatí. Pan ústavník, já bych... No co pak je? Zdá se ti to málo? To se mně zdá, přivej platě vždycky.
Dobrý den. Bihari. Moje jméno. Rinaldo Bihari. Bača, pěkně prosím. Vy nemáte děti, pane Bihari? Mám. 4. Pán učitel, děti, to je radost. Když máte tak rád děti, proč jste je neposlal do školy? No, já nevím. Ale Eržika hovorila, když budou všichni umět číst a psát, kdo bude pastovce? Aha. A vy si myslíte, pane Bihari, že ovčák nepotřebuje umět číst, psát a počítat? Zapomněl jsi něco? Bihari? Mížikare! Mížikare! Mížikare. Učiteli. Teď mi ruku podáš. Poznám smrt i sobáš. Malé radosti. Velké starosti. To vím taky. A i bez penězí dobro vítězí. To už jsem slyšel. Kde je Vajda? Teď všechno víš, najdi si ho sám. Daj 5 korun. Mížikare! Chci s vámi mluvit! Mížikare! O tu reveš, pukado. Kde jsou vaši děti? Najdi si je! Co skáká, sáme kamy! Zas, pan učitel. Mal byste odjíst. Mě je tu zdrávo. Vaše děti musí... Chcete nám jich ukradnout, nedáme jich. Tvoj chod... Mirečanem krát nebude, stoj! Co jim to vykládáte, Mížikare? Všechny děti musí chodit do školy. Nebo se bojíte, že budou chytřejší než vy? Já se nebojím. Já chci, pan učitel. Kotlár moje jméno. A Kotlárovi ty půjdou do školy a budou se učit, nebo je zmlátím. Sádaj, Keren. Rajmero Skazinav. Odahin Mireďave. A mešajkera lenca sokama. Ty Reďave. Ale me ovajdas. Dobrý den, pane Bihari. Pan učitel. Pan učitel hledá děti. Tam jsou, no. Děti. Děti. Vraťte se. Děti. Těžko jim poručíte. Jsou jako ptáci. Uletí. Tak jako lidé, i všechny věci mají svá jména, děti. Tohle je například křída. To už se píše na tabuli. A tohle je tabule. Máme tady 3 obrázky. Jablko, pilu, tulipán. A teď dávejte pozor, děti. Jablko, to je písmeno J.
Pila znamená písmeno P. Jaké zuby má pila? No, kotlar. Takové. Správně. A teď si vemte tušky a namalujte do sešitu, jaké zuby má pila. Netlač tolik, Margit. Tak vy jste ten zapadlej vlastenec z toho statku za městem? Hmm. Je to na mě vidět? No jo. Vy jste takovej... romantický typ? Jo. A vy jste jaký typ? Co byste o mě řekl? No. Jako učitel bych napsal... bystrá, ale neposedná, potřebuje větší dohled. Tak Jitko, co je? Zavíráme. Vidíte. Dohled? To je právě to, co snáším nejmíň. Jak to, že jsem vás tady ještě neviděl? Jenom vypomáhám. Zatím. Ale vy se u nás taky často neukážete. Proč nepřijdete někdy na zábavu? No. My to máme zábavu denně. Přijďte se podívat. Proč ne? Když myslíte, že potřebuju dohled? Tak naschledanou. Naschledanou. Co se děje, pane Bihary? Je to špatný člověk. Moc špatný. Kdo je špatný člověk? Já jsem taky krat. Hodně jsem krat. Ale vždycky, jen tomu, kdo měl moc lepic a moc peněz. Ale chudobného jsem nikdy nevošidil. To ne. Ale on
Kdo on? A co ty dveře? No, čo? Robím do nich na salaši čárky nožom. Tu. Každá čárka, jeden sýr. Za kilo mi dá účtovník 10 korun. A tu. Tu sú čáry za sýry, čo som tu bol naposledy. No. A tu sú peniaze za tie sýry. Nič som z toho nevzal. Podle těch čárek jste měl dostat dvakrát tolik. No. Až půjdete příště odezdávat sýry, dejte mi vědět. Já půjdu s váma. Vy? Já jsem se chtěl zeptat, pane Biháry, co u vás znamená zlomená svíčka? Zlomená svíčka? Zlomená svíčka znamená smrt. Co to kreslíš, Margit? To je plot? Ne, to je tráva. A ty, Jurko? Přece koně, já už jste to nepoznal. No, ale od kdy kůň má... Zpívej mi něco. Já? Ano. Může to být o lásce? Proč ne? Nenamare, namare, bo mam murdare. Sarman murdarena, joi n'gopal marovela. Joi n'naci k'nima bari. Joj, nečara trovodjori. To bylo moc hezký. Já si dojdu pro notový papír a tu písničku si zapíšu. Netáraj. Co pak se dají písničky i psát? Dají. Do takových linek. Říká se tomu noty. Ilona je moje děvče. Janes! Tohle je zas můj krk, Janes. Jimmy! Co to jdeš? John Benavry!
Keď na ní sáhneš, zabiju tě. Teče ti krev. Nech mě na pokoji. Všichni jste stejní. Čajori Romani. Cikánská pakáž. Můžete mi být ukradený. Já vím, milej zlatý. Není to lehký přinášet do střední Evropy písmo. Jo. Taky nejsem Cyril a Metoděj. No jo, taky už nemáme Velkomoravskou říši. Ani jsem si nevšim. Chyťte ho, zloděj! No pojď, já tě ho naučím krásty. Parchu, nechce toho! Vždyť je to ještě dítě! Co pak jste se zbláznili? Chcete ho zabít? No co no? Krát. Parchant jeden cikánský. Co se stalo, Jurko? Já panu čistou. Pojď, půjdeme na nádraží. Já ti tam ošetřím. Vy bydlíte na nádraží? Jistě. Já jsem totiž Beranová. Podívej, táto, takovej hezkej kluk. Hezkej. Jenom se trochu víc opálil. Jinému by stačilo pohrozit a věc by byla vyřízená. A to o sobě tvrdíme, že nejsme rasisti. To je jenom taková naše malá česká odrůda. No jo. Občas tomu podlehneme všichni. Vy jste neodjel. No, hlavně, když víte proč. Tak teď zkusíme čepici. No, dozadu. Ještě víc, tak, to je ono. Teďka otočíme pěkně, no, no, no. No, je ono. Tak co to tady bylo za blázinec? Volali, že cikáni rabujou obchody. Podívejte se na zbojníka. Vedoucí ho nachytal, když chtěl ukrást rum. Takový škvrně a už pije. Určitě taky kouří. Ba ne, pane strážmistře, tomu to poručili. A já vím kdo. Co tu chcete? Kde je Mižekar? John Drobenga! Půj! Odešel! Na mou duši milost, pán odešel ještě za světla. No, odešel a doposud se nevrátil. Já nevím, kde se toulá.
co zas proved, Milano Baličo, zase se byl somář prostý jeden, jo, teď staráme se o toho, jako by vlastný byl, od rána do večera. Tak dost, Mižikárová. Řekněte svýmu muži, že jestli ještě jednou pošle kluka krást, tak ho zavřu, i kdyby byl třeba cikánský baron. Rozumíme. A Jurka bude chodit do školy. Rozumíme. Jo, rozumíme. Čo? Učiteli. Ty se zlobíš? Ne. Můžu večer přijít? A co Imre? Přijde taky. Už se na tebe nezlobí. No, to je od něho hezký. Cikni na bari, joj, čara v trovodjori. Když mě naučíte vaše písničky, tak vás naučím číst a psát. I noty? Ano. Třeba i noty. Ale ne s malými dětmi. To by som se hambila. Malé děti na školu kašlou. Jako na počasí. Oni jsou ještě blbí. Já mám nápad. Proč nejde s ní? To nejde. Viděl by nás Mižigár. Co je mu do toho? Co? Ona je jeho dcera. Ilona? A Mižigár je Vajda. Vajda a můj tatínek se nemají rádi. Vajda, nevajda, hlavně, že se máte rádi vy. Pane učitel. Pane učitel. Tu sa lačo mánuš. Uteču s ní.
Děti. No? Dejte nám ten míč! Vem si ho. Každá hra má svoje pravidla. Chytej. Jak se jmenuješ? Fero. A ty? Eržika. Težo. Zuža. Bela. A já se jmenuji Dudek. Jako ten pták. Až na to, že neumím lítat. Co je větší? Rybník nebo moře? Moře! Správně. Kolem moře jsou ostrovy a na nich žijí zvířata jako lvi, leopardi. A opice! Ty jsi opice! A já jsem největší! Svět nekončí za těmito kopci, ale pokračuje dál. Je kulatý a skládá se ze světadílů. To nic není, to je hrom. A co když je oheň na nebi? To není oheň, ale blesk. Mraky mají určitý elektrický potenciál a země taky. Blesk je výboj, ke kterému vzájemně dochází buď mezi dvěma mraky, anebo mezi mrakem a zemí. Zkrátka, když je v mraku hodně vody, začne pršet. Jako například takhle. Tohle je Český Krumlov. Tady je hrad Kost. Tohle to je Karlštejn. Tamhle to je hrad Trenčín. Je, to znám. Tady jsme byli na cestě. A děti tančili. Za kilátoky učitejno. Kames. Cože? Zatancujeme. Chcete? No, chci. Zatancujte. Je! Duj! Trin! Štár! Ten dom tu, ten hábelko. Zpíváte a tancujete moc hezky. Pojďte. Teď vám zase zahraju já. Tu písničku složil kdysi jeden moc slavný pán. Thank you.
slavný pán se jmenoval Johann Sebastian Bach. Tak do toho, děti. Do toho. Bándy. Starý Bándy říkal, aby jsme tu nic nejedli. Že chleba je zjedem. Že nás chcete otrávit. Bándy je starý blázen. Půjdo? Adilino. Jari, běž na chvíli ven. Ale to je zbytečný. Já nespěchám. Tohle jsou tohto roku poslední síry. 2, 4, 6, 8. Tak, tady máš. Počkej. Ještě. 40. A na bistkno propil. Vypadáte, jako kdybyste mě přišel kontrolovat. Ne, to ne. Víte, já jsem přišel kvůli svačinám pro děti. Zatím je platím ze svýho. Rád bych, kdybyste podle počtu dětí každému zaměstnanci strhával na svačiny, dejme tomu 20 korun. Vy jste dobrý. A jak mám vidět, kdo jich kolik má? Vždyť oni se nik sami nevyznají. No, podle vyplatních listin. Pojďte, spočítáme to spolu. Helejte se, učitelský. Nehrajte si na spasitele. Často špatně dopadnou. Jasný? Písmeno K. Jurko? Kůň. Kobylka. Kohout. Dobře. Písmeno M. Michigan. Medvěd. Dobře. A ty? Salaš. Ticho, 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 ticho. Salaš je písmeno S. Asi takhle. Jako když se kroutí had. Pamšta, my jsme chtěli takhle velkýho hada. Had je písmeno H. Ale to až zítra. Tak nashledanou, děti. Co je? Co je? Nemohli bychom tady zůstat. Když není vyučování, tak musíte jít domů. Ale doma je hrozná zima. Nemáme čím topit. Nechte nás tady. Ty rakve spály ještě dneska. Potřebovali by uhlí. Uhlí? Vy jste se zbláznil, učiteli. Dostali už oblečení, co byste ještě chtěl. Stačí hnědý, nebo černý, ostravský kali, nebo bíračí brikety. No jo, je to habeš. Cože? Že mě to štimuje, tady. Všecko. Ale... Nechci vám do toho mluvit. Vy přece nejste první, kdo chce vychovávat cikány. Jak račte vědět, při vašem vzdělání zatím se to ještě nikomu nepovedlo. Víte proč? Protože cikán se dá jenom krotit.
jako kůň. Bičem, pane učiteli. Uhlí fakticky nemám. Ale promluvím s Hajným, jestli by se dalo sehnat nějaký dříví. Unesol ju, kotlár unesol, Ilonu! Nechte toho! Tak dost, chlapci. Už ani krok. Imre má Ilonu opravdu rád, vím to. A ona jeho taky. Když si ji nevezme, zabijem ho. A tebe prvého, Gáčo! Žena, krášlý muže, Imre, tak jako sedlo, krášlý koně. A tak muž bez ženy je jako koň bez sedla. Smím prosit?
tanečník naučili. To nevadí, mě taky ne. Holení dneska nebude? Ne. Prosím, jak račte až příště. Naším přáním je, aby zákazník odcházel spokojen. Prosím. Vypadáš jak to nekvato kure. Vyhary! Na plac. To nie je, pán učitel. To nesmějte. Ne, to bude pálit. To nesmějte, to nie! Ty jsi ostříhal? Ne, to ne. I když bych to nejraději udělal. Jenom jsem jim preventivně umyl hlavy petrolejem. Už jsem se lek. To víš, cikána vlasy. Co se děje? Co? Učitel mrzačí naše děti! Hovoril jsem je to chyndogáčo! Bere našim dětom čes! Pak nám zobrne oheň a vozy! Pojďme preč! Na cestu! Děti na místa! Kamoro! Podívej, co to s námi porobili. Čtyři děti a mám dostat 1, 2, 3, 4 potravinové lístky. No a potom jsem já... Pán učitel hovoril, že... Hovoril? A co ještě hovoril, pan učitel? Jste zaměstnanci statku nebo školy? Pan učetník vě, čo a jak. A vy hlavy zabedně neposlucháte len toho chynda. Ty zase posloucháš iba toho tu. Pajda poroučí! Můžeš poroučit iba krávám a prasatům. Užáren! Erdion! Však oni dostanou rozum, pán učatník. Taky si myslím. Neutečou. Prečo by utíkali? Jen kdo sa bojí, musí utíkat. Co se děje, pane Kotlár? Zle se děje, pan učitel. Moc zle. Prej privezu sem traktory. 1, 2 traktory vám přece neseberou práci. A co koně? Koně zostanou? No, všechny asi ne. Ale ubyde dřiny. A teraz upřímně, pan učitel. Už jste někdy viděl cikána na traktoru?
3 krávy a 2 koně. To je... To je... 5 kráv! Ale ne. Můžeš počítat jen krávy zvlášť a koně taky zvlášť. Ale vy jste říkal, pán učitel, že 3 a 2 je 5. Ano! No to ano, ale ne krav a ne koní. Můžeme říct, že 3 krávy a 2 koně je 5 kusů zvířat. Nebo prostě 5 kusů. Ale 2 koně a 5 koní, to je... 7 kráv! Počkejte, namalujem si to na tabuli. Nechte to! Tady bude ticho! Naprostý ticho! Kdo to sem dal? Motaj se jako králík. Takovýho kotlára si necháš přerůst přes hlavu. I dceru ti ukrad. Jo. Teď už tě nemůže vyplácet zvlášť. To uznáš. Teď už ne. Když tě neposlouchaj. To všetko ten chindo. Aby ho psi roztrhali. Zabijem ho. Zabiju. Neblázni. Chytnou tě. Nechytnou. Stejně odejdeme. Nikdo nás tu neudrží. Počkej, počkej. A co když odejde on? Stačí, když nebude škola. No pojď, sedni si. Kde není škola, není ani učitel. Když nebude učitel, tak ty budeš zas velký vajda. Ale ne, obráceně, Dežo, takhle. Jako když maluješ půlku měsíce. Pan učitel! Pan učitel! Dědo! Dědo umírá! Dědo! Ať jenom korkory, začín do kaštoro, jo, demla, demla, ojojojojoj, slamenke na, děti povídají, že nejsi jako... jako jiný gačové. Zavolám doktora. Prohlédne vás. Na co, doktora? Mně to půjde dobře i bez doktora. Nemluvte. Moc vás to namáhá. Neboj. Zdechnu až ráno. Otecko tež umřeli ráno. A jeho otec taky. Bůh nás chce ráno, když koně jdu na pastvu. Národ, národ, míží Garovi už neveří. A ty mu neveř taky. Daj si na něho pozor. Nejhorší čas bude, až přiletí husy. Jak zvednou křídla, cikání zvedají nohy. Žádný cikán neví, kde má domov a celý život ho hledá. Já už to vím.
má domov tam, kde umře. Amen, mamo, odojďa. Co mám robiť, pán učiteľ? Co? Ja neviem. Až sa to dozvíte, tak třeba idete kolem školy a spívejte. A ešte nieco. Proč ste mi to řekl? Margit je moje dcera. A kdo má rád moje děti, není zlý člověk. Prezabava medžava. Ti cikáni mají ale divnou opici. Divnou, ale užitečnou. A neumřeš mi. Blázníš, proč bych ti umíral? My jsme se učili ve škole, že romantici od jak živa umírali hladem, nebo se do nich střílelo, nebo se zabíjeli v soubojích, nebo se... Nesmíš věřit všemu, co vám říkali. Činou robil, šajsola karab mena, na nečečipen, šajsola karab mena. Blbnete jak malé Jarda. A co vy? Kde je Vajda? Fouknul oknem. Ale tohle to nám tady nechal. Říkám vám, on od rána se tady neukázal. On nebyl doma. Já říkám vám pravdu. A napokon, co by tady dělal, ne?
Ani ty nevíš, kde je Vajda. Ži, nevidíte, ona je bláznivá, nemá všetkých doma. Džahet, Gizela, džahet! Na můj dušu říkám vám, nebyl tady, on nebyl tady, nebyl. Odkdy pak se Vajda schovává jak zdechlej pes. Nic jsem neurobil, prísám. Prísám, pan policajt, nic jsem neurobil. Nic jsem neurobil, já. Něco jste ztratil, Mižikare. Já jsem vás nechcel zabít, pan učitel, prísám. Nechcel jsem vás zabít. Ale školu si podpálit chtěl. Ne. Co kdyby nám tam pan učitel náhodou uhořil? To ne, veď mi hovoril, že nebude doma. Že budete ve vestě, hovoril mi. Kdo to hovoril? No kdo ti to hovoril? Správce? Ne. Tak tedy účetní. Dneska zapalují školy, zítra začnou zapalovat četnické stanice. Prosím vás, kdyby ho Trabach nenaved. Trabach? No. Proč by to dělal? Proč? To je jasný. Protože cigány může okrádat pohodlně a bez rizika. Neumějí číst a neumějí ani počítat. Ale když zjistil, že se zajímám o jejich výdělky, tak dostal strach. Jenom, že tomu nikdy nedokážem. Co kdybych se mrknul na papíry v jeho stole? Z toho by se nevykroutil. Co je psáno, to je dáno. Kdybych tak měl jeho klíče. Helejte se, s tímhletím já nechci mít nic společného. Nezapomeňte, že Trabach je mazaný jako... Jako četník, jste chtěl říct. Jsi vzal? Pan už to mě spí. Ničeho si neším. Říkal jste přeci, že potřebujete. Víte, jak se trestá krádež učiteli? Já vám to můžu říct. Odseděl jsem si půl roku. Je vidět, že vám to nestačilo. Kradete dál. A z moci úřední. Ale. Na co si to hraješ, chlapečku? Jak ses přihlásil dobrovolně mezi tu špinavou pakáž, hned se věděl, že budeš nějaký divnej. Pořád je lepší to pak až učit, než je okrádat. To bys mě musel nejdřív dokázat. To taky udělám. Jen klid. Pijánko, učiteli. Představil jsem si, jak to tady potáhneme spolu. Dva běloši v habeši. Už víš, co máme společného? To je omyl, pane Trabach. Stačí, když jsem s váma v jedné místnosti a dělal jsem špatně. Tak dost. Naval ty papíry a rychle, smrade!
Tam na statku. Někdo střílal. Jurko? Jurko! Jděte tam! Učitel postřelil toho kluka! Lžeš! To nie je pravda! Učitelé, děti nestřílejí! Mižíkare! No proč jim? Sečte se, Vajda! Já... Mižíkar tady poručat už nebude. A ty taky ne. Ty, Romery Ben! Měl bych vám poděkovat. Za co? Za to, že dobro jednou náhodou zvítězilo? Za to, že jste věřil. A tím jste vrátil víru i mně. Bez ní se tady asi nedá žít. Teď už se vám můžu přiznat. Já jsem zas tak moc nevěřil. Spíš se mi nechtělo utíkat od rozdělaný práce. Štěstí. O 3 cm níž a byl by o tuto týžděl na vozíčku. Je, pan učitel, vy jste přišel. Přišel, Jurko. A nejsem sám. Můžu, pane doktore? Jistě. Yeah!
Co se to děje, pane učiteli? To je nějaká epidemie. Neviděj, neslyšej. Když husy zvedají křídla, cikáni zvedají nohy. To jste někde vyčet? To mi řekl děda Kotlár, než umřel. A co budeme dělat? Čekat, jak to dopadne. No čekat. Blbě čekat. Proč blbě? Nic jiného nám nezbývá, tak budeme čekat moudře. Mimochodem máme novýho účetního. A bejt vám, tak si na něho dám pozor. Co blázníš? Jeden romantik na tenhle zapadákov bohatě stačí. Za to můžeš ty. Ještě nedávno jsem byla úplně normální. Já vím. Cítíte jaro. Já mám taky chuť zbalit ruksak a nikam vypadnout. Pak si vždycky řeknu, že utíká jen ten, kdo se bojí. Koně taky neutečou. Vy máte svůj svět a my taky svoje. Vy nám říkáte, že ten váš je správný. Ale taky kradete a lžete. Bohužel, někteří z nás. Takže jsme na tom stejnak. Ale žijeme společně. Musíme se nějak shodnout. Tak co? Utečete? Nikdo vás nevyhání. Všude budete muset pracovat. Tady jako jinde. To my víme. Ale ta cesta je pěkná. Dobrý den, děti. Takže ti to přece jen vyšlo, učitelský. Kdepak? 5 rodin se odstěhovalo a 4 zůstali. Takže jsem to projel 5-4. Nic si z toho nedělej. Tohle není fotbal. Takovýhle zápasy se nepočítají na góly.
bylo od začátku světa, otazník i tečka, slovo, ba i věta, všechno už tu bylo navzdor teorii, ty jsi předčerejší, já už léta žij. Všechno už tu bylo na truc evoluci, pětidenní kmeti i století kluci, pětidenní kmeti, mudrci i blázni, románové lásky i Zuzany v blázních. Až budete soudit všechno, co vám vadí, vzpomeňte si v duchu na paragraf mládí. Vzpomeňte si v duchu, kam vás voda nesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla. Jen do toho. Máme u vás nastoupit. Oba dva. Ale... Já vás čekal až třetího, že přijdete rovnou pro vejblatu. No dovolte. Nedovolím. Co tady vlastně chcete dělat? Advokáty přece. Jo. Už mě vás hlásili. A to chcete oba dva dělat advokáty? 5 let jsme spolu studovali. Já umím všechny sudé stránky. A já liché. Ale umí to všechno líp pokecat. Pávu nás potěš, advokáti přijeli. Vidím, chlapci, že vám musím dát takovou otcovskou radu přímo od srdce, jak se říká. Víte co, vypadněte a už se sem nevracejte. To myslím vážně. Vypadněte a najděte si něco jiného. Blázni. Kdybych já mohl, tak zabouknu za sebou dveře a v životě mě nebude vůbec zajímat, kde je v tomhle městě advokátní poradna. Takových 10 případů bych pustil z hlavy a vznášel bych se ve vzduchu jako babí léto. Nevěříte? Tak pojďte, já vám něco ukážu. Když někoho něco bolí, tak jde za obvodňákem. Když někdo potřebuje právní ochranu, jde za advokátem. Když obvodňák zjistí, že je to něco vážného, pošle pacienta do nemocnice. Ale ty nemáš, kam svého pacienta poslat. Respektive klienta. Víš? Ty jsi obvodňák. A specialista zároveň. A když na to přijde, musíš provést i transplantaci srdce. Jednou, dvakrát, 5krát. To by byla paráda, ale ty to budeš dělat celý život. A to je svinská vzina. Klient si vás vybral, protože se vyznáte v trestním právu stejně jako prokurátor, v dědictví jako notář a občanskoprávník v sporech jako soudce. To já vím, mládenci, že neodmítnete stařenku, které před 15 lety špatně spočítali důchod, to já vím. Ale stejně tak pohotově musíte u arbitráže obhájit, proč nebylo panelové sídliště předáno v předepsaném termínu, když si vás ten podnik najal. Jo? Chlapci, tady prožijete život mezi samými spory a tahanicemi a to je to samé, jako byste si stoupli do fronty na místo do blázince. Namítnul by si promlčení dluhu svým rodičům? Nebo soudil by se s očvrstku, jejíž větev přesahuje na tvůj pozadek? No nesoudil. Ale ty musíš, jako advokát musíš hájit všechny klientovy zájmy. Pochopitelně ty rodiče, když přijdou o peníze, že hlavního gaunera vidějí v tobě. Advokát, to znamená být neustále připraven poskytovat pomoc a nemít přitom žádný jiný instrument než svoji děravou palici. Děkuji. A čas od času budete oporou pro člověka, který spáchal skutečně něco strašného a lidská společnost se odřekla. V takovém případě ani advokát nejde za slušného člověka. Chcete-li tomuto strašnému povolání uniknout a když nikdy nevstoupit tady do týhletý paradizny, tak zmizte. Zmizte. A doktor Daněk, to jsou naši váhající adepti.
Nazdar, mladenci. Dobrý den. Dobrý den. Zůstanete-li, tak za pár měsíců zjistíte, že je to nejkrásnější povolání na světě a že vám ho můžou zakázat, jedině půjde v práci. Myslím, že jsme se dost vykecali. Teď půjdeme za doktorem Daníkem, ten bude dělat školy tady tobě a ty budeš kvítat za mě. Padáme, hoši. Padáme. Páni, teda tohle je horor. Ovšem ten soudce je úplnej cvok. Co? Člověče, já si připadám jako popelka, když ji namíchali mák s popelem. A holuby nikde, co? Blbče. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore. Prosím. Vy, pane doktore, volal soudruh šéf, že nemáte chodit na oběd. Prý se zdrží při nějakém jednání na místě samém. Máte za něho skočit k soudu. Prý s vámi už o té kauze mluvil. Jde o věc paní Hořáková. K jakému soudu? K okresnímu, my tu jiný nemáme. Tak na tohle prču se půjdu podívat. To budete muset. A vemte si vedle spis. Čeká vás tam pan Hořák. Chce si s vámi před jednáním ještě promluvit. No jak to? To je kauza doktora Daňka. Doktor Daněk je na témže místě jako soudruh šéf. Dovolíte. To je právě to, že já často nebývám doma. Spíš by si měla stěžovat vaše paní, že bývá sama doma až příliš často. To je právě to, že ona sama nebývá nikdy. On tam vždycky někdo je! Takže když vy se vrátíte domů, způsobíte své ženě násilí. Já jí přece nic nespůsobím. Já jí dávám akorát pár facek. Co to ten chlap voláká? Krucifix, vždyť já se nemůžu ani soustředit. Vzpamatuj se, musíš vypadat suverénně. Páne, jo, ten Hořák má ale pracky. Já být tou Hořákovou, tak se rozvedu na to šup. Na to šup. Asi nikdo z těch jejich milenců nechce. To je trapas, pane doktore, to je trapas. Asi bych se měl na něco zeptat, ne? Aspoň David, kdyby něco řekl, moula. To se ponechá všechno na mě, jako vždycky. Nedá se nic dělat, na něco se zeptám. Pane doktore, máte na navrhovatele nějaký dotaz? Jen aby mě nepraštil taky. Ten k tomu nebude mít daleko. Hrnajs, co bych se ho měl zeptat? Co tady chce ten dědek? Proč sem leze? Pane doktore. Ne, nemám žádné dotazy. No nazdar, to bude asi nějaká kontrola. Proč ten Hořák tak strašně řve, že ti dostane pokutu? Jen aby té své staré nenafackoval ještě před soudem. No vidíš, co jsem říkal. Asi o 200 lehčí. Neboj, staré Grecman tě pak z toho vyseká. Pane doktore, váš závěrečný návrh. Ježišmarja, už? To je fofr. Kde mám spis? Ale co spis? Zákonník, no prčic. No to je naděle. Proč do mě ten dědek šťouchá? Paragraf 24. Přečti i ty poznámky a už spust. Tondl. Doktor Antonín Tondl momentálně v důchodu. Frit. Matyáš. Gratuluji. Na řád práce to ještě nevypadalo, ale křest máte za sebou. Mládenci. Zveme vás na kávu. To takhle provádíte s každým? To s každým jde, jenom s těma, o kterých se domníváme, že z nich budou advokáti. Je to totiž dost nákladný experiment. Doktora Tondla musíme platit jako brigádní. Zdravím, jsou toho vedoucí. Nazdár, nazdár. No a začátek měli rozpačitý. Ale potom bojovali jako lvi. Tadyhle Jakuba musela předsedkyně dvakrát napomínat. Gratuluju. Na toho Hořáka nikdy nezapomenete. Můj první klient se jmenoval Alfons Poštůlka. Měl bradavici pod pravým okem a soudili jsme se s pojišťovnou,
o náhradu škody za schořilou stodolu. Jsem druhým rokem v penzi, nepamatuju si už ani jedno poštovní směrovací číslo. A když si ho zapamatuju, tak zase nevím, čemu patří. Ale tenhle poštulka mi nejde z hlavy. A první klient je jako první ženská. Nevěř se tomu. Zkusil jsem obojí, nedá se srovnat. Tak, a rok máme za sebou, pane doktore. To bych chtěla flašku. Blče. Čemu se řechtáš? Ale nic. Vzpomněl jsem si na svoji babičku. Jak mě přemlouvala, abych nechodil na práva, protože lidé jsou dneska hodnější. Protože víc čtou. No a v knihách vystupují sami ušlechtilí lidé, takže budou mít příklad a nebudou páchat zločiny. Čili studovat na spisovatele. Dobral bych se nápravy lidstva jinou cestou. No ano. A uprostřed těch hodných lidí, kteří by nekradli, nevraždili a neloupili, bychom se potkali. Jo. A byli bychom bez práce, protože by všichni ctili zákony. Naštěstí mám pocit, že lidé čtou čím dál méně. Přesně. Jako tenhle dolínek. No tahle slečna rovněž. Z té by byla babička zoufalá, protože tahle nečetla jistě ani kalendář. Jinak by nemohla páchat příjemný přečin příživnictví. No, srandičky, srandičky. Víš, že si mě Gretzmann pozval na 14:00? No nediv se, musí tě kontrolovat. No tak promiň. Mě pozval na 3:00 s Daňkem. Dobrý den. Potřebuješ něco? Ten klobouk. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Počkej. Počkej. To si tak nesmíš brát. Vztah muže a ženy, to je ta nejkrásnější kauza. Kde jsem měl pravdu? Dobrý den. Dobrý den. Počkej! Ten Tondl je fantastický chlap. Škoda, že už je v penzi. Já ho znám taky. Vlastně přes tátu. No tak, já jsem zapomněl, že tvůj táta zná kde koho. Jenom ne tebe, viď? Prosím tě, neblázni, mě úplně stačíš ty. Stejně ti to jednou nemine. Seznámím s tátou. Co? Co se stalo? No. Co je? Ne, Dano, neblázni. Já přece jenom nemůžu. Tak pan doktor se za mě stydí. Za tebe ne, teď tak trochu za sebe, víš? Tak pro dnešek končíme, zítra budeme pokračovat. My máme za chvilinku s Davidem stánu. Šéfe, jak to děláte? Já si připadám, jako kdybych v životě žádná práva nestudoval. A tak to má být. Advokát má jít do každé rozepře nezatížen jasnými pravdami. Ty získáváš vždycky znovu a znovu. Spisy nečtí a s klienty se nevybavují. Kdo zas to ale řek? Doktor Tondl. Jo, tak to je pravda pravdoucí. Jo, starý Tondl. To jsou 3 advokátní poradní v jedné šedivý hlavě. A nečo, penzista. No to je dneska vlastně výsostný stav. Až mě tady za 2 roky odklinkáte 60. Tak to grandiózně zapijem, ale tak grandiózně, že mě kocovina stihne v penzi. A víš, komu se nejvíc divím? Takovým těm pracovitým, co ráno vstávají, celý den se rozčilují, večer si nosí práci domů, jenom proto, ať se domnívají, že ti druzí by ráno nevstávali, celý den se nerozčilovali a nenosili si domů práci tak dobře jako oni. Já si penzičku vychutnám, chlapče. Od čeho jsem platil tak velký daně? A tenhle infarktový podnik hodím Daňkovi na hrb. Ať si s tím dělá, co chce. A propo, doktorku, byl jsi spatřen in flagrante s mladou Exnerovou. To je přímo velkého Exnera dcera. Víš to vůbec? No jo, známe se už z kolejí, ale ona nedostudovala. Nechci se chlubit, ale trochu mě asi uhání. Myslíš? A co teďka? Myslím, jako její, to ví? Pochybuju. Pány na rande nezvu.
Opatrně, Davide, na něj pozor. Ale šéfe, nepletete si mě náhodou s kolegou Němčákem? Davide, já ti prorokuju rušný život a bývám dobrým věřcem. Nezlobte se, nemohli jsme začít, nepřišla mi zapisovatelka. Jen klidně jednejte, budeme si to pamatovat. Promiňte, měla jsem důležitou práci. Ono takové hlavní líčení taky není k zahození. Dneska tady toho stejně moc nenalíčíme. Obhajobě se podařilo odhalit nové doklady, které hodlá nechat prověřit. Je to tak rozsáhlé doplnění dokazování, že podle mého názoru by bylo nejvhodnější, kdyby si pan prokurátor celý případ vzal zpět k došetření. Ukažte. Šéfe, jde o přečin. Tohle prokurátorovi vrátit nelze. Ježišmana. Zdá se, že doktor Grecman má pravdu. Doktor Grecman nemá pravdu, ale pravdu má tady jeho mladý kolega, který jediný z nás nepřehlédl, že jednání obžalovaných je kvalifikováno jako přečin, nikoli jako trestný čin. Koncipient před zkouškou nejlepší advokát. Já mu za to děkuji. No jak to vypadá, tak se dáme do práce. Teda šéfe, vy jste fakt formát. Moc to tady nevykřikuj, taky z tebe jednou bude sklerotický zdenek. Uprav si kravatu a tohle zahoď. Buď ti v té makovici za ty dva roky něco zůstalo, nebo tam vůbec nelez. Doktor David Matyáš, doktor Jakub Fried. Advokátní zkouška ukončila naše učednická léta koncipientů. Dobu prachmizerně placenou, dobu v níž nás nikdo nebral vážně. Oni jsme až později věděli, že byla naše nejšťastnější. Ukryti v zázemí autorit našich školitelů Greka a Daňka, jsme si zkoušeli, co udělá paragraf, když jej pohladíš, a co udělá, když s ním třískneš o stůl. Upouštěli jsme se do sporů, nichž pak oni jen stěží zachraňovali svou pověst. Ne, to nebyla nezodpovědnost, protože jinak by se nám ti dva nesmáli. Po zkoušce jsme se stali dospělými advokáty a už jsme museli hrát každý sám za sebe. Ubylo nám legrace, i když pro okolí jsme zřejmě teprve teď začali být k smíchu. Nazdar, Jakube. Dobrý den. Kdy pak jsi naposledy mluvil s Davidem? S Davidem? Přišel jsem kvůli němu a do rande. Mluvili jsme spolu včera. Taky trochu zpívali. Udělal něco nebo neudělal? Jak se to vene? Nevíš, co proti němu má Exner? Nedělej, že ho neznáš. Exner, ředitel Agrostavu, moc významná figura na zdejším okrese. No, co ti budu povědat? Nic, všechno vím. Jo? Tak to vyklop. Prosím vás, šéfe, to po mně nechtějte. Zeptejte se radši Davida. No, tak ten mi neřekl vůbec nic. Jakmile jsem před ním vyslovil jméno Exner, předstíral dotaz, jestli to není nová ustanovovačka. Mezek jeden, meskovitá. Omluvíte mě na okamžik? Já mám u paní Karly důležitý vzkaz určitě. Cože máš u paní Karly, hele, nech toho. Jsi snad jeho kamarád, ne? Tak prav. Za 5 minut a ti u mě v kanceláři. Ano, šéfe. Dobrý den. Dobrý den. Co je? Nevím, ptal jsem na Exnera. Zdravím vás, pánové. Kdybyste potřebovali poradit, pomoct, jsem vám k dispozici. Poslouchej, ty Cicerone. Ne, že bych byl zvědavý
na tvoje ctěné soukromno. Pardon, ale z několika stran ke mně zavanulo, že z takových nepochopitelných, pro tebe možná pochopitelných důvodů, se o tebe zajímá generální ředitel Exner. A potom, jak se o tobě vyjádřil včera na okrese, to s tebou nevypadá na veliké perspektivno. Nepochopitelně, jako tvůj bývalý školitel a teď tvůj šéf, bych ti rád pomohl. Ovšem musím aspoň rámcově vědět, sakra, co s Exnerem máš. Skutečně nic, šéfe, s Exnerem. Ale s jeho dcerou půlročního syna, možná. A je. Fuj. Tak to ti teda gratuluju. Vždyť jsem vám říkal, že se s Danou známe z kolejí. Chodila tam s nějakým inženýrem a když ji nechal, tak se ke mně přišla vyplakat. No a jak tak plakala a plakala, najednou koukáš, že si tykáte, viď? Posaď se, ty. Otcovství uznat odmítáš. Pochopitelně. Do Chomoutu mě nedostanou. Davide, ty jsi se nedostal do sporu s Exnerem, ale s Exnerovou. A ta poskvrněnou čest své dcerušky neodpouští. A proč já? Davidek je podobný kde komu. Já jsem zaujal příslušné stanovisko. Davide, prosím tě, uholce a česej si ufinku, jo? Čeho jsem se to na starý kolena musel dožít.